Takže ahoj lidi, tady je 007 a vítám vás u dalšího dílu za American PHB. Jestli jste z téhle hry neviděli minulý video, tak se na něj určitě podívejte. A jdem na to, vyberem si tady svý money. Můžu někoho poslat někam. Kolek. Vás nikam teď nebudeme posílat. A tam něco. Co tady zkusím? Potřebuji se a zahrát. Já chci nějaký house. Tak třeba tohle. Mimochodem pak mě do komentáře určitě bude aspoň ještě jedno další video, tak mě do komentáře napište, jestli je ta hudba OK. Let's go, tak si zavoláme všechno. Tak první se staráme o hasiče, teď jsou teďka primární. Listening. Listening. Got it. Ale úplně reálně, že to poškouká z jedné strany a ono se to vyhasí. Tak tam si vypadne. Teď bych hasil tohle. Teď bych dělat úplně to samé. Máme like, já chci na Facebooku další like. Thank you, new best time, jo. Nechci level up. Ok, a co po mně aktuálně? Co tě upgradeneme? Já s tím nemám problém. Když nevím, k čemu mě to do života bude, ale zdá se, že asi k ničemu jo. Tak a tak si dáme. Za půl hodiny budeme. Tak no nás nezajímá, já jsem šíleně... Za to se omlouvám lidi. Jsem na ty požáry šíleně moc nebaví. Já se vrátím až to nobí. Takže lidi, jsem tu zpátky, už jsem to na... Tady nevím, tam je nějaká, můžu se podívat na
nevím, co mám, tak můžu se laskavě přejmenovat. To co šlo, co to chci, ale... Dobře. Profesionální. Tvar a cílem, strým a cílem. Již tady je tady tolik terorist a tak. Již tady je tolik věcí, co se může stát. Plane crash. Já bych chtěl hodně letadela ten plane crash. To bude zvoučit. Třeba se k tomu někde dostaneme. New missions. Tak my se tady počkat. OK. Level 2. Se tady můžeme něco postavit. Oh, já chci poldy. Kolik mám? Nemám na poldy. Oh. Tak a co tady máme dál? Environment equipment. Já bych chtěl českou vlajku, pokud možno. Nechci! To prdele, nechci brazilskou vlajku, jako tady se prostě někdo zblázne, jako sorry, přiznávám se, ale já z Brazílie fakt nejsem. A kde se to za vlajku určitě nedám, jako sorry. A můžem přesunout ty hasiče. Jo, tak to se pak udělám zónu hasičů. Tak teoreticky já nevím, co teď budeme dělat. Jež, no, delší mapa. Tak já chci výzvu. Jedu výzvu. Speedster crash, traffic accident. To se úplně rozrůstá. Já chci poldu. Bez poldu nejsou koláče. Ano, ano, bez poldu nejsou koláče, to dává smysl, ano. Máme dva like. Chceme pět na píska. Let's go. OK, tak to je trošku, tady pojedeme teda asi trochu jiný bombo. Tak tohle nevím teda úplně. Tak to se něco priorita pro mě všichni. No tak se zvedni. Tam to trvá. Tak. Ber tohle. Se vám třeba asiče a bude to aspoň rychlejší. Tak, ty si můžu zatím dostáhnout toho auto. Ty můžu zatím tohle dělat a... Jo, dobře tam se. Kámo, dobře tam jede. Solidní bomby tam jede. Teoreticky, jo, může nám chytnout tamto. Teoreticky ani ten barák by chytnout nemusel. Ješ, tam, teď jsem si to ještě. Mě jsou tam zaseklí do prdele. Kámo, to dělej, bomby. On je tam v prdeli úplně. Vyndávej ho, já pro něj radši zavolám vrtulníka. Kámo, ty jsi tady v pohodě ještě. Tak to hlas tohle. A můžu poslat doktora, tak tohle to poslat. Poprdele, ne, tu jde sem. Armadikové, když si vám ty tabuky, nebo co ty za idioty. Levo, ale to poslat. Jež do prdele, kámo, tam jsem si nevšim. No, tak vypadni. No, nemusel si zase letět tak daleko, ale tak jde. Tady musím takhle tam. Pár fajtra, tak jde. Tady na toho. Já si myslím, že si vyprojtovat úplně zbytečně ty vrtulníky. Já si myslím, že oni se nám budou hodit.
Ježiš, no tak to jsou teda... No jo, fajn děte jim, jo, pojďte dětku, jo, to daj. Ježiš, to... Potřebujeme teda... Tak, tak, si otáhnu tohle. Že by se tam, no, já jsem se bál, že tam přejede, že se tak velký borat. Tak. Jež nemohl bys ho vyšetřit rychle, je to párkrát klepneš kladivem do hlavy a je to ne. Je to tak složitý. A teda nevím. Jsem chtěl teda asi tohle. Dobře, tak si vem hadici. Ty, jsi od toho ohně tak daleko, že jak to to musíš. Ty už tady bez nemusíš. A jenom můžu poslat pryč. Voda. Dělej, has tohle. Teď hasi tam ten druhej. Jedem nějak jako, to děláme 3 minuty. Tenhle zásah jako. Ono se ti zdá easy, aha. Víš co, takhle to nedoděláš ještě do večera. Ješ, tak to jde můžu dávno poslat někam. No čau. Tak já musím hlásit někdy tamto. Tak to poštíte to auto. Tady ten ohnizdornost. Tej Avenger Man. No tak ty to doház. Možná tě radši nechám, aby se chladil. Jo, ono tady mám ještě. Dobrá. Tak ti to postříkej. Bys teoreticky musí být sem. To je celkem daleko ještě. Dobrá. Páno. Jak bys tohle viděl? Na tohle bude víc tak. A tak. A vím teda, jak to přes ten strom stříkáš, ale asi to dobré. Vyvolám se na to tebe, tak. Dětkové tady čuměj prostě, jo jo jo, kámo, skoro. Chtěli byste u toho tak vypouhnout jako. Jež 5 minut, no tak za toho nejde ani nic jiného než bronz. A driftni to tam a už se ani nevracej, už tě to nepotřebuji. A to udělám takhle prostě. Tak je to tam. Tak. No. Je to rychlejší, ještě dneska tady děláme. Vůbec time, jo. A nedostali jsme like. Ale dostali jsme 2000 a to znamená... To znamená, že máme... Co tohle to? Je. Dlouho se to má... Je. Tak to se bude ještě chvíli stavět. Oh, reklam. Jako, HQ Construction Stage 3. Dobře, tak jeřá bych si pak taky rád koupil, ale... Training center. Trénovací centrum. Tak na to tu nemám ale místo. Jo. Můžu to přesunout i ze stavby. Jo, tak to je dobrý.
Aha, ale já bych tam taky asi se měl teoreticky nejdřív udělat. Tak. Jo. Tam přesuneme tohle. Nemáme peníze. Jo. Ošetřování, to nemůže být tak těžký. Dobře. Hele lidi, stejně tohle video už má 15 minutek. Doufám, že se vám dnešní díl líbil. Jestli jo, dejte like a jestli jste tu nový, tak odběr. A dejme tomu, že když tady budou 3 lajky, 4 zhlídnutí, tak bude další video z téhle hry. Já si myslím, že to určitě zvládnete. Tak jo, doufám, že se vám dnešní díl líbil a u dalšího videa. Ahoj!